Dámy a pánové, dobrý večer. Máme pro vás dobrou zprávu. Jak jste si mohli všimnout, nejsme v naší kutilské dílně, ale jsme v kuchyni, čili budeme co? Vařit. A budeme co vařit? Vařit recepty rychlé, chutné a hlavně, které nebudou stát ani stovku. Přesně tak, Lucku, jak jsi mohla všimnout, máme tady chleba, pak sýr, paštiku, samozřejmě olej, hořčici, 2 vejce a česnek. A jak se to celé smíchá, protože ty jsi inteligentní a šikovná blondýna, ty budeš vařit dneska, já ti budu napovídat. Vem si chléb. Ano. A je potřeba z toho chlebu vykrojit tu střídku. Aha, jasně. A ty střídky budeme potřebovat? My v našem případě samozřejmě budeme používat do těch toastů. Jde o plněné toasty. Je potřeba namazat ty střídky tuhle dobrutkou. Do toho oleje, který se nám tam rozpálil, vložíš ty zbytky z toho vyříznutého chleba. Takže použijeme i ty kůrky, no tak to je super. Tak, přesně tak, necháme je smažit. No, budeme se ještě počkat. Trošku přidej. My si tady na ty střídky dáme sýr, dáme si tam česnek a pomažeme to hořčicí. Doporučuji ještě otočit teda ty kůrky, aby se nám takhle z obou stran osmažily. No, tak a teď si ukážeš, jak jsi šikovná, protože je potřeba nalít do každého toho chleba 1 vajíčko. Vem střídku. Tak já to zkusím, to tam hezky vlož. Takhle to tam vložíme. A neboj si to tam zamáčknout. Jsi šikovná, Lucko, je vidět, že prostě jsi talentovaná kuchařka. To pěkně posypeme, ale simsalabim. A když se podíváš, Lucie, bylo to rychle udělané a je to výborné. Samozřejmě říkám, můžeš tam dát šunku, můžeš dát sýr, slaninu. Záleží čistě na vás, na co máte chuť. Takže my s Luckou vám přejeme co? Dobrou chuť.